Karolína Mikšíková, Mad Energies, Martin Štorkán, Cornet Sheriff. Jedničky, dvojky a trojky jsou trojky. Ale zbytečně nechala přejít opravdu. Hele, ne, nedáme to Petře. Ještě to nazvědí, ještě to tam nemáme. Ale já nevím, protože jestli tam nám bude šli, ale možná, že jo. Vypadá to, že jo, viď? No, je nějaká hýčka taková, no, ale já je mám stejně. Tyhle ty oblouky jsou stejný, tyhle ty malý. A bezchybný kontrolou Rustankou Drourem za jednotkou společnost Mariánské lázně. 30. pořadí, kterou vidíme